Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj vám. I s tebou. Chvála Kristu vám všem, kteří jste s námi spojeni, abychom obnovili svěcení a zasvěcení se Bohu skrze neposkleněné srdce Panny Marie, kdy jménem biskupů Čech, Moravy i Slezska připojujeme se k oné velké výzvě, věděli se před vstupem do velikonočního snídení o Velikonocích roku 2020 ke všem těm zemím, které chtějí vložit bolesti, starosti a utrpení do Ježíšova srdce. Lékaři lidských duší, milovaný synu, milosrdná tváři Otce, církev putující, tvůj lid žijící v České republice, národ patřící tobě, hledí na ránu ve tvém otevřeném boku, zdrojí naši spásy, podpírej svou církev. Buď inspirací pro vládce národu. Naslouchej hlasům chudých a trpících. Podpírej pokorné a utlačované. Uzdravuj nemocné a hříšníky. Pozdvihuj na duchu sklíčené a znechucené. Obnov svobodu zajatým a vězňům. Zachraň nás od pandemie, která se dotýká každého z nás. Nejsvětější srdce Ježíšovo, lékaři lidských duší, vyzdvižený do výšin kříže, dotknutý učedníkem soukromý večezadla. Církev putující, tvůj lid žijící v České republice, národ patřící tobě, vidí v tobě obraz něžného obětí Otce pro lidstvo. V duchu lásky se chceme navzájem obejmout tak, jak si to radil učedníkům při mýtí nohou a pokorně prosíme. V této výjimečné hodině plné utrpení podepírej děti, starší osoby a slabé, potěšuj lékaře, zdravotní sestry, pracovníky zdravotní služby i ošetřovatele a dobrovolníky. Posiluj rodiny a umocňuj v nás smysl pro občanskou povinnost a solidaritu. Buď světlem pro umírající, přivítej zemřelé ve svém království. Ochraňuj nás ode všeho zla a zachraň od pandemie, která se dotýká každého z nás. Nejsvětější srdce Ježíšovo, lékaři lidských duší, synu blahoslavené Panny Marie, skrze srdce tvé matky již svěřujeme putující církev na zemi, Českou republiku a mnoho jiných zemí, které jí po staletí patří. Prosíme dnes, přijmi zasvěcení své církve. Zasvěcením se tvému nejsvětějšímu srdci odevzdáváme církev pod ochranu neposkvrněného srdce Panny Marie, proměněné světlem tvého velikonočního tajemství, které bylo ve Fatině zjeveno třem dětem jako útočiště a cesta směřující do tvého srdce. Kéž je blahoslavená Panna Maria, růžencová paní z Fatiny. Uzdravením nemocných a útočištěm tvých učedníků, zrozených pod křížem z tvé lásky, v této výjimečné hodině plné utrpení přijmi zemřelé, povzbuzuj ty, kteří se ti zasvěcují,
a obnov svět i celé lidstvo. Amen. Drazí přátelé, sestry a bratři, vlastně dnešním přenosem se s vámi loučíme kaple, arcibiskupské kaple, neboť bohoslužby třídenní budou probíhat v katedrále a budou přenášeny katedrálním internetem, tedy také i s vyšší kvalitou a slyšitelností. Musíte prominout, ale hovořím k vám z dvojí karantény, z té obecné, ale i z té karantény osobní. Čili vše bylo improvizováno, ale chtěl jsem být s vámi pro vás. Toto zasvěcení vlastně nás spojilo se zeměmi svatého Vojtěcha, které nás již předešly, Polsko, Slovensko a Maďarsko. Rovněž tak nás spojilo s dalšími zeměmi, především s těmi zeměmi, které opravdu jsou na mnohem vyšší úrovni zasaženy epidemií. Ale rovněž tak nás toto zasvěcení spojuje se svatým Janem Pavlem II., který po atentátu v roce 1981 jde, aby poděkoval fatimské paně Marii a jí, jak sám zdůraznil, vděčí za svůj život. A tak my v tomto roce, kdy si jedna chceme připomenout z té výročí narození papeže Jana Pavla II., jsme vlastně v tomto jeho duchu také i zasvětili nás, náš národ a naši zemi. Slovo národ nechápeme ani ve smyslu nacionalistickém či šovinistickém. Populus, ano, lid zemí koruny české. To byl lid, který hovořil česky, německy, i jidiš, hebrejsky. Tyto tři národy vytvořili naši kulturu, naši civilizaci. Tak jsme s nimi spojili. Mnozí se ptáte, především křesťané, kteří nemáte ve své liturgii mariánský kult, jak je to možné. Ano, jsme pod křížem a slyšíme Ježíšova slova. Janovi, hle, matka tvá, paní Marii, ale tvůj syn. A tak se solidarizujeme. Solidarizujeme se s Janem a obracíme se k ní jako matce. Když popisu mariánské poutní katedrály v Chartres píše jeden z pravnuků prezidenta Adamse, říká, nejsa katolík, křesťanství je nepředstavitelné bez mariánské úcty. A tak, kéž toto závěrečné požehnání patří všem, kteří si uvědomují význam matky našeho spasitele Ježíše Krista, a kéž toto závěrečné požehnání patří těm, kteří chtějí také zdůraznit i význam mariánské úcty v naší historii a v naší zemi obnovou mariánského slova. Pán s vámi. I s tebou. Skloňme se před Bohem a přijměme požehnání. Prosíme tě, Bože, dej svým věrným, ať neustále čerpají z velikonočních tajemství, a toužebně očekávají dary budoucího věku, aby zůstali věrni svému znovuzrození. A působením těchto tajemství byli přivedeni k novému životu skrze Krista našeho Pána. Amen. Jděte ve jménu Pána. Bohu díky.